Ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta. Přicházím s dalším videem, je to osmičkový, osmičkový těžký tank AMX 50 100 A není to úplná sranda s ním hrát, aspoň já rozhodně s ním moc dobrý nejsem. I když pár bitev se mi s tím povedlo a to je, to je jedna z nich. A je to na lodi Yamato, takže v celku asi pěkná mapa. Já se snažím tady většinou jezdit na tu metkovou stranu i s těma slabšíma hevinama. Jenže naše milá metka zase nám zdrhají, tak se jim snažím nějak dát na se vrátí a ať trochu pomůžou, protože jestli něco nesnáším, tak zakempený metka zádu a lajty vzadu a a, a, heviny, ty, který vidí úplně nejmíň, aby si to museli všechno spotovat sami. To mi přijde úplně jakoby trapn Tak, tady se nám hned ukázalo čiry, tady už svítím a ten tank, když nic jiného, tak to člověka trošku dokope do toho, aby se naučil hrát trochu opatrně, to nejsou, Klasický ruský metka nebo je strojky, kde zkráka podrží, občas něco odpustí. Jo, a tady je přesně ta situace, kterou fakt nemá, nemám, už dostávám bomby vzadu. Tam je sedmičkový AMX a předchůdce AMX A AMX-a osmičkového, od něho tam dostávám bombu. Tady si hledám nějakou depresi. On tu depresi zas tak moc dobrou nemá. Nějakou pozici. A ještě tady dostanu jednou a to už jsem asi byl i trochu naštvaný jsem měl asi chuť něco i psát tomu panterovi ať tady přestane kempit a jde někam něco spotnout ale pak jsem si říkal budíš, no tak je to taky papír bojí se tak první klip jsem tady vysypal do, do té IS-6 tak a přebím. Jo, a je to Samozřejmě výhoda, zároveň je nevýhoda, tady kouká na to čir, jestli už je vystřílený nebo ne, těch, těch zásobníků, jo, že v jeden okamžik dokážete samozřejmě vysypat, ale pěkný high roll, ano děkuji, A druhá rána 253, rozdíl, rozdíl ve dvou ránách 130, to je docela šílen. ale něco jsem tu vysypal, No, ty zásobníky jsou samozřejmě dobrý, že toho hodně vysypete, ale pak dlouho dobíte a tuhle ten tank dobí fakt poměrně dlouho. takže a je to docela papírák, on toho zase tak moc nevodingá. Ještě, je ještě potřeba jakoby ho hrát takovým způsobem, že já nevím, toto to dělo je zkrátka divný. Jo, já říkal, že tuhle ten tank, že je očistec občas, ale když jste e, takhle na té mapě a je to tak nějak rozumně rozložen, tak to asi není tak špatný. E, za mnou ještě nějaké TD, takže mě trochu kreje. Já teďko tady čekám e, na, toho, na tu 28, -ku. to je taky klip. No, tak tadyhle už jsem dingnul, jo. A tady je moje dnu dám a teď ho potřebuji zkráka prvý, teď ho potřebuji zabít. To naštěstí to tady vyšlo. Tak a zase nabíjím. Já už mám za sebou nějaký asi čtvrtý klip nebo kolikátý. Už ten výsledek začíná být docela hezký. Teď se tady začnu mstít tomu AMXu za ty e, rány, co mi dával na začátku. Ten tam byl pěkně zakempený celou dobu. hostuda. Ale na druhou stranu chápu, protože opravdu tu je ty tanky moc moc nepodrží, takže já jsem zvědavý teď na to devítkový AMX, jak se s tím vypořádám, jestli se mi s tím bude hrát ještě líp než s tutím. Nakonec ten tank mě v celku asi bavil, jo, i když někdy to bylo tristní. Jo, má, má ten kanon takový divný. Tak, tady mám další kill, tak už mám tři kilíčky. A teď vůbec nevím, proč jsem si nepřebyl, jestli, jestli jsem počítal s tím, že, že to vyjde ještě tak potom na ten jeden klip. Asi jsem si měl přebít. Jo, ale e, jel jsem, hold, ani jsem to ne, nepřebyl. Teď se snažím dopočítat, jestli jsem tím přišel ten poslední kill, to bude taky sranda, tohle to to toho to zase tak moc nenahrálo, ale tak nějak šel tam do bitvy. Tak, tady jsem dal jednu ránu. Tady jsem dal druhou. A přebíjím. Ono to přebíjí skoro 20 vteřin, jo. To je šílen. To je poměrně hodně. Tak, statečný VZ to tady stojí, aby nedostalo náhodou bombu. Zatímco to sučko tady statečně bojuje, ale já mu nemůžu pomoct, protože nemám přebyto. Jo. Až teď ono zabije ten type. Já si tady Zaplať pámbu promění, že jsem se netrefil do toho mrtvého díla. No a milé véze, to mě zbavilo toho, toho posledního kilu. Tak, ale e, výsledek pro mě je hezký, MK. E, co to tady mám velkou ráži? 5365. Já jsem ani nevěděl, jestli to mám vydat nebo ne. Já hra říkal, že jo, že 5360 na tuhle tom je fakt asi pěkný, tak asi je. Takže. E, Toto, toto, byl těžký tank francouzský AMX 50 100. Tady jsou výsledky, to sučko tady zahrálo pěkně. Ten Panther, ten, to byl nějaký player, tak ten toho moc neudělal. Náš lightweight taky ne. VZ to, který zůstalo naživu, tak nastřílo 900. Na to, že 10x vystřelil, 9x se trefil. No, tak nevím, kde to pobral. Jo, čtyřikrát Holt něco tady udělal, ale jinak, jinak žádná sláva. A e, statistiky pro mě téměř, téměř vzorn statistiky střelby. A jinak asi nemá cenu si něco ukazovat. E, to bylo IMX AMX, 50-100. Takže pokud se vám to líbilo, dejte like, jukněte na další videa, která tam jsou ještě a budu se těšit na další. Zatím mějte se, ať to střílí ahoj.